Lidi, tady vrátě z Austrálie, zdravím vás u dnešního živého vysílání. Koukám, co to tady mám. Já jsem předevčírem dělal, vytrhával plevel, tak to je plevel takový. Tak, už dneska jsem vlastně, nebo jsme o krok blíže na cestu do České republiky. Já jsem byl na poště, abych si udělal nový pas, nebo aby mi ho obnovili, protože tenhle ten pas, který je můj vlastně první australský pas, už skončil. A řeknu vám, jak to funguje. Jako, jo? Já jsem byl na poště. Ich bin hier, nazdar. A stálo mě to $308 za to, abych si ho obnovil. Bude mě to čekat, budu čekat asi, nevím, říkali 6 týdnů, ale spíš na ten novej, úplně novej, ale protože to je renewal, tak by to, nebo obnovení pasu, i když skončil, tak by to mělo trvat trošku rychleji než 6 týdnů. A jak to funguje, jo? Já jsem byl na té poště, 308 babek za tenhle pas, 19,95 za takovýhle příšerný fotky, jako jo, to jsou úžasné fotky, 19,95 mě to stálo. A na poště tě vyfotěj, vytisknou ti to, všecko udělaj, zrušej ti pas. A co je rozdíl jako mezi Českou republikou a Austrálií, že ten pas ti nechají. Oni ti jenom ustříhnou tady takhle kousek tohohle pasu. Dneska je 26.4. Tak ti ustříhnou a nechají ti ho. Já vím, jaký obstrukce jsou vždycky v Česku, když jsem si chtěl nechat pas. Tohle je můj první australský pas. A nemusel jsem jim říkat vůbec nic, jenom prostě udělali cvak. A už jsem ti z něho udělal neplatný pas. Dobrý, takže mi ho nechali. Je teda pravda, že v tom je rozdíl v tom, že na tomhle pasu není otisk prstu. Nevím, k čemu přesně teda ten otisk prstu je. Historie pasu jsou už dávný. Někdo říká, že to vzniklo za krále Jiřího v Anglii, někdo za Ludvíka krále Slunce ve Francii. Každopádně původně pas byl tenhle ten, jak ho my známe v této podobě s fotkou a s tím vším, byl až po první světové válce a byl jenom na dobu určitou, že se po Evropě pohybovalo spoustu individuí, aby věděli, kdo to jsou, tak jim vydávali pas na 2 roky. A mělo to skončit a dneska máme víc jak 100 let po první světové válce a každý z nás má vylepšený pas. Já tady mám i pár razítek, není jich mnoho. Z Číny, i z různých míst z Číny taky mám. Tadyhle taky nějaký, někde čínský razítko jsem měl. Ona to nejde moc číst, tady mám víza do Číny. Takže každopádně já budu čekat na ten pas. A takhle mám furt starý, mám ho na památku. Ani jsem nemusel říkat, ani jsem nemusel nic říkat, že bych ho chtěl nechat a nechali mi ho, což jsem rád. Tak, to jsou ty pasy. Co jsem vám chtěl říct dneska, hlavně v první řadě samozřejmě, dnešní video je sponzorováno tady firmou, studentskou agenturou Australia bez tady. Tady jsou předtím Včka www.australiabeztady.cz, což tu nemáme. Studium v Austrálii pro každého, i když není ve studentském věku. A dneska jsme měli krásné počasí až, myslím, do 3 hodin. Teď zase začalo pršet, podívejte se, jak začalo pršet. A musím se přiznat, že třeba v 1 hodinu, skoro v 1 hodinu, v 00:30 to bylo, jsem se zbudil. To byl takovej rachot. Jsem si říkal, to nás musí odplavit ta voda, už jsem trošku strach. Naštěstí nás to neodplavilo. A koukal jsem, tady nad náma je, jmenuje se to Lake Tinaru. To je takové jezero, umělý přehrada. Je to přehrada. Zásobuje vodou, ani ne tak Cairns jako Tablelands, zavlažuje Tablelands. Stovky kilometrů takových kanálů zavlažovacích. A za posledních 24 hodin, oni říkají na, jsem se začal podívat, jak to je, ale můžete se na to podívat, Mariba Dimbula. Jak to tam je plný a vyskočilo to minimálně o 1%. Říkají, že za 24 hodin napršelo 23 mm, tomu já nevěřím, to bylo o
hodně víc. Když vidím, když jsem jel po městě a viděl jsem ty odvodňovací kanály, jak jsou, jak tam tekla voda, jak je ta tráva pěkně položená, tak 23 mm to rozhodně nebylo. I v noci ten rachot, mě to zvudilo, já jsem se šel podívat, jestli nás to už někde nevyplavilo, naštěstí ne. A pak už jsem od 1 hodiny nemohl spát, a pak jsem usnul až 5 hodin, když to přestalo. A ráno jsem vstal, sluníčko, byl jsem i na kole jezdit, až do 3 hodin, pak se zatáhlo, začalo pršet. Stačili jsme naštěstí vyprat pár praček, prádla, ale neuschlo to, protože zmoklo. Takže tak. A my máme samozřejmě teď v tuhle chvíli, co se děje, to víte všichni, tady ty tahanice mezi náma a Šolomounovými ostrovami. Amerika jim říká, že když si tam hodí ty Číňani nějakou tou jejich bezpečnostní, jak tomu říkají, základnu, že udělají všecko, co bude v jejich silách, nebo veškeré kroky, které budou možný, tak se na ně vystrkují ramena. To je tak akorát o tom, jak můžou mluvit. Naši protikandidáti, je před volbama, tak se tady zase všichni vytahujou. Naši protikandidáti, proti opoziční lídři, měli jsme jeden čas opoziční lídr a ten byl ministrině zahraničních věcí, a to byla holčina, Penny Wong se jmenuje, samozřejmě kandiduje. A oni říkají, že je z Malajzie, jeden rodič je z Malajzie, ale spíš bych řekl, že je úplně od někud jinud. A už říkají, kolik peněz tam strčejí do ty, aby zabránili tomu. Já myslím, že už teďko je pozdě na tohleto, už nemůžou nic s tím udělat. Každopádně Penny se bude snažit a nemá šanci. Ona je kamarádka s holkama, kamarádí se s holkama, má dvě děti s holkama. Je na půl, já bych řekl Číňanka, i když Malajzie, Čína, vypadá to všecko stejně. Tvrdí, že jak to všecko srovná. Který se používá ještě na severní Moravě, v Jugoslávii, v Chorvatsku a znamená to pánské přirození. A jeden můj, už nevím, jestli by se tomu dalo říkat kamarád, člověk, s kterým jsme se vídali, kamarádili, se mě tak nazval a řekl mi, zjistil jsem tedy, že všichni v okolí, v Cairns, mají stejný názor, že jsem v podstatě kokot. Takže já jsem si to tak nějak přeložil, že někdo ten kokotem musí být, aby ty ostatní se cítili mnohem líp. Takže já jsem si vzal to vlastně za všechno, za ten tým, vzal jsem to na sebe, aby ty ostatní se cítili mnohem líp, než ve skutečnosti jsou. Takže já jsem kokot a ostatní jsou úžasný. Takže to je asi tak ke všemu. A protože dneska to nějak nefunguje, tak se budu loučit a uvidíme se zase zítra. Nebo když ne zítra, tak někdy jindy.